Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. Každý rok 6. decembra už po stáročia do našich domácností prichádza Mikuláš. Tak, no on väčšinou príde vždy, ale my sa napriek tomu každý rok obávame, že či príde aj tento raz. Ale nečudujte sa, pretože málo ktorý národ má s nedodržanými sľubmi také neblahé skúsenosti ako práve my Slováci. A to teda aj v prípade Mikuláša. Ani Mikuláš nie je taký svätý, ako by sa zdalo na prvý pohľad. A potom, viete, ono je tu každoročne tá otázka, že čo nám Mikuláš donesie tento raz? Tak, a či nám vôbec niečo Mikuláš prinesie však? A keď nám teda aj nejaké balíčky prinesie, či by nebolo lepšie, keby hneď v zápätí aj odniesol? Vážení priatelia, nevieme, či tohtoročný Mikuláš teda bude štedrý, alebo nebude, ale jedno je isté, príde o 4 dní. Áno. No Mikuláš, to vieme, že príde o 4 dní, ale naši hostia prídu už teraz, takže na tých nemusíte až tak veľmi dlho čakať. No a keďže sa nepatrí, aby sme ich nechali tak dlho čakať, tak ich privítaj. Máme dnes opäť dvoch hostí. Tým prvým je speváčka Ilona Čáková. A druhým... Vítajte. Vítajte. A druhým naším hostom je producent Štefan Limer. To je tvoje miesto, nech sa... Miestečko. Páči, posaď sa. Ilona, táto relácia môže slúžiť aj ako taká istá deblokácia historiek v rámci teda bývalej federácie. Keď ste nám už to zlato nevrátili, zadržiavate ho. Tak aspoň nejaké historky nám dodajte. Čo ste v poslednom čase počuli, zažili veselé? Ja som si spomňala úžasná historka, ktorá sa stala práve pred lety. Vyprávil mi jeden známy. Kdy v Brně rodina toho mýho známého, otec, jak si koupil svému synovi plastikové letadílko, takové to na gumičku, jak se tam vystřelovalo. Jste natáhli gumičku a vystřelili letadílko, letělo. No a oni s chorou okolností bydleli přes ulici naproti Blázinci. No a Pepíček si takhle hrál prostě o sobotní odpoledne, jak si s tímto plastikovým letadílkem a ono mu nechtěně zalítlo do zahrady za ten vysoký plot do toho Blázince. Takže přiběhl domů plačky a říká, hele tati, prostě letadílko mám v Blázinci, něco s ním udělej. Tatínek se obul do bačkor, jenom si natáhl nějaké tričko v trenýrkách, vyběh, protože to měl pár metrů, že jo. Vešel do toho objektu a prelezal plot, hledá letadílko ve vysoké trávě v keři a teď se ozve bimbání zvonu, cink, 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 cink. No a on hledá, teď načež ho tam spozorují ty zřízenci, ty pracovníci toho ústavu, přijdou k němu a říkají, hele, co ty tady děláš, jdi v oběd, co tady děláš? No já tady, mně jsem spadlo letadlo. Jo, my ti dáme letadlo. Je v oběd, máš se nažrat. No. Mi zaujímalo, Ilonka, či sa vám niekedy nestáva, že vás to vaše povolanie, tá vaša profesia natoľko opanta a zblbne, prepáčte ten výraz, že si pripadáte, že už nie ste ani normálna? No, víte, ono sa mne to stávalo dřív, to som bola ešte malá holka, když sme jezdili vlakem značky Vyhorlat za babičkou do Rožňavy s rodinou, vždycky na prázdniny. A to, jak si už inklinovala tenkrát k té muzice a jak ve mně prostě už asi byl ten rytmus a jak to se mnou šlo, já jsem zbožňovala zvuk vlaku. Samozřejmě všichni víte. Rytmus ten. Ano, ten rytmus vlaku. Všichni ho samozřejmě znáte. Dovolte mi, abych ho zkusila napodobit svými ústy. Rychlík. Vyhorla. Viete robí aj osoba. A když... To bolo sobák? Áno. A když sme s rychlíkem zajeli do tunelu,
Tak jak si ten zvuk se jemně změnil, a to proto, že ty stěny daly úplně jiný výraz tomu zvuku. Dostavilo se jakési echo nebo hal. Hal. A to znělo takto. A protože já jsem na ty efekty. Vážně, tu škoda, vy byste mohli robit lokomotivu. Ručnou vodičku. No, tak nikdy na budouce mám. Ale já jsem se vždycky, jak si při tomto rytmu, když jsme byli v tom tunelu, nebylo vidět, protože jsem strašně hamblivá, tak jsem si zpívala do tohoto rytmu. Úplně mi to evokovalo, jak si jako bicí soupravu a bubny a doprovod. No hádám, já jsem si, preboha. Tak já jsem si zpívala, jak si jsem si vymýšla. No můžeme to vyzkoušet. No právě jsem si, říkala, že jako strojem času zpátky do, do lokomotivy, zajíždíme do tunelu a já mám helfnu ze začátku. A já to mám rok? A proč ne? A všetci? No a zpěvaj. Joj, mama moja mamička, dajte mi dajaké jablíčka. Ano, no a tak to jsem si... A tak jste se stali zpěváčkou. A tak tenkrát jsem už měla tu kapelu, prosím. Nebyť železnice, bohvě, kde byste byli skončili. Ještě, že se nechodili autobusom, lebo dnes robíte, nevím, predavačku možno. Ještě plístka. Jolanka, vy byste nám tiež mohli prezradit teraz jedno také tajemství vaše. Víte, na čo narážam? Nenápadne velmi teda. Narážíte na to, že se mám držet svého kopita a... Tak. Tak, a jít do akce. A že byste nám zaspívali pesničku? Velmi ráda. Takže dámy a páni, slečna Ilona Čáková. Thank you.
účinkující Ilonka. Takto jsem já vstoupil do hudobného showbiznisu. Ani nevěděl, jako. Ilonka, vy jste nám prezradili svoje tajemstvo, my vám tiež prezradíme naše. Ideme súťažiť. Dobré? Dobré. No. Já se presúvam k tabuli. Len sa rýchlo presuň, protože ide do tuhého. Takže, můžeme, ano, jste připraveni. Chceli jsme vědět, kolik z 10 oslovených záhorákom, pozorním ještě raz, vedelo, čemu se hovorí koráb půště. Ilonka, jaj. Už jako spolupracující speváci, tak to můžeme povedať, ne kamarádsky. Hovorí Ilona. Nula bodov. No, nikto? Nula. No, já myslím, to že... vážně myslíte, že nula? Aha, myslím, no, že... Píš. Nula. To je drsné, že? No, ale Bišta. Už teda na Slovensko druhýkrát nechoďte. Bišta? Čo sa... Zobrala mi typ. Tak aspoň... Takže? Nemůžete mať rovnaké. Nemůžeme, jeden. Jeden, to vedel. Ty bol si na záhori někdy? Áno, bol. Mikrofonik mi podáte, budete ano. Taká zlatá, lebo ste ho zobrali. Takže, ako znie správno na odpoveď? Koho som sa nepýtal? Tu na pán ešte. Vy ste si tak blízko sadli zrejme preto, aby som sa vás veľa pýtal a ja vás takto obchádzam. Čomu sa hovorí koráb púšte? Ťave. Ťave, áno. No je to úplne vyrovnané. Tri. No, čo hovorí na to náš klasifikačný poriadok? No, náš klasifikačný poriadok hovorí, že za tri správne odpovede je dvojka. Tu záver nášho predmikulárskeho stretnutia v divadle VES, v ktorom nás svojou návštevou tento raz poctili speváčka Ilona Čáková a producent Štefan Vimer. Ďakujeme vám.